Ahoj, my vás vítáme u toho dílu, který jsme nedokončili. Už víme, v čem byl problém, aspoň teda já vím, v čem byl problém. Problém byl v tom, že to vlastně jsme se nemohli připojit Wi-Fi? k naší Wi-Fi. A telefon ani sice nemáme, ale nevíte, jak se jmenuje. A když si pustíte to minulý video, tak uvidíte začátek, jak jsme začínali úplně od znova. A jestli jste ho už viděli, tak pro vás se neplatila. A jinak tohle je mapa, která se jmenuje Rio, určitě znáte pohádku Rio. Jestli to neznáte, tak jste amatéři. A tady někdo hebnul? A sežer si tu vlečku. Jo. A musíme čekat. No a teď... Čekáme na vlečku. A vidíte, tady, jak jsme říkali v minulém díle, tak tady je ta zelená krabička s tím klíčem. Jak váš tatínek opravuje rád ten tank. Nebo auto. A vidíte, už máme vlečku. A Veverka 212 bere vlečku. Ano, bere vlečku. To je neuvěřitelné. A tady se ukazuje země. Nekřič. Bere vlečku. Už je blízko. Blízoučko. Sorry? Blízoučko. Přesně tady, ale nikdo ji vzal. Takže nemůžu vrátit vlečku. A Veverka mám spadla? A spadne s Bohem. Tak a když se vám to stane, když se vám tohle stane, musíte dát tady del. Vidíte? Tím se vlajku. A Já jsem měl hlasovat. Pardon, Drak.cz je idiot. Ničím nedá. Já jdu pro novou vlaječku. Nebo zabít tamto, který nám zabil vlaječku. Vidíte, mistr králíku. Ano, přesně tak. Přesně tak. Ale taky tam není. Koukejte. A už tam je. Ale červený z našeho týmu má nějaký problém. Koukejte. Brzo zhebne. Jako já. A vůbec se neubíráte a úplně se zasekalo. To vám povím. Já potřebuji se vrátit. Ať mi uhne. Jinak po 5 minutech se tak střídáme. Ještě mám 2 minuty. A povím vám, to střídání je hrozně těžké, když natáčíme a musíme se hned nějak vystřídat. A zase má závadu. Ano, a zase musí dát del. Jinak del, kdybyste hledali, já jsem ho vůbec nemohl najít. Tak je úplně nahoře vpravo. No, podle toho, co máte, my máme Acer. Ekr. A koukejte, v tomhle je dobré zábavné jezdit. I mě to bavilo. Jinak, kdybyste chtěli tady Veverku 212 do Friends, tak se jmenuje Želatina XXL 0010. Ano, slyšeli jste dobře. Želatina XXL 0010. A já se jmenuji Želatina XXL. Ta čárka dole P. A tady Drak.cz se jmenuje Želatina XXL 007. A jestli jste všichni pořádně slyšeli, všichni se jmenujeme Želatina XXL. Jo, XXL. Já jsem na starém účtu byl Želatina XXL. Jenom. A nevím, v jakém videu to teď bylo, ale myslím, že v tom prvním díle jsem měl 2 čárky a na tom hvězdičku, ale měl jsem to nejlepší dělo, co jsem mohl mít. Potom teda přidal ještě jedno na nový rok. To bylo před chvílí.
No, tak před měsícem, jo. Já už nevím. No, měsíc, už to bude měsíc. Mají vlajku. A náš Ježiši. kámoš má nějaký problém, nemůže vrátit vlaječku, tak ho Napiš pres P R E S mezera F. doufejme, že dal Fčko. Jestli ne, bude to velmi v háji. Vypadá to, že to nechce dát. Já, my se střídáme. Ono už 6 minut skoro. Tak jo, my se střídáme. Tak ahojky. Tak po 6 minutách se střídáme. Nově. Počkejte chvíli, uvidíte černou obrazovku. To je tak náročné. Akor když Drak.cz tahá za kabel. A teď uvidíte Kinga v lagu. Videa budeme točit jenom na počítači a na PlayStationu. Pokud nám nenapíšete, jak třeba můžu natočit Clash of Clans, jestli znáte Clash of Clans, tak určitě do komentářů napište, jak se jmenujete, co máte za klan. Já mám klan Kamarádi.cz. Je to hodně dobrý klan. Určitě, jestli jste Češi nebo Slováci, což určitě jste, tak se k nám můžete připojit. Podle toho, jakou budete mít vesnici. Jinak určitě k nám budete moc. Pokud teda, ježiši, to jsou seky. A vidíte, teď se nám to laglo. Ano, já počkám. Ježiši. On to tu lagoval. Jestli moc neumíte anglicky, tak lagoval znamená sekoval. Tuhle mapu jsme dneska hráli s veverkou 212. No, tak tady nějaký Norris 19 mi nechce uhnout. Chuck Norris. Ježiši. On ztratil vlaječku. Budete asi čekat půl hodiny, mistr Králíku. Tak běžte někoho zabíjet, ne? Ano, už jedu. To tohohle debšota. Veverko, prosím, nemluvte prostě. Ano. To doufám. Já už vím, kde je ta vlaječka. Už ji mají ve svém doupěti. To jste zjistil brzo. Ano, fakt brzo to bylo. A mistr Králík veme vlaječku. Ano, veme vlaječku. A my se za 3 minuty budeme střídat. 6 minut, jo? To až bude 12 minut. Ještě 3. A já vzal vlajku. To neočekávané. Tak běžte pro další a už hrajete. Už frčím, A jestli jsme vám to ještě neřekli, tak mistr Králík našel na Superhrách tyhle tanky online. Ano, je to na Superhrách. Registroval se tam, pak to řekl brácha Drakovi.cz, ten se tam taky registroval a pak to řekli mě ve verce 212 a já jsem se tam taky registrovala. A jinak, kdyby vás to zajímalo,
Drak 212, ne, drak.cz, to je můj brácha. Anička 212 je moje kamarádka a já jsem Mr. Králík. Ten youtuber, který vydává vlastně všechno tady. Ano, všechny videa. A já Veverka 12 skoro každé videa natáčím. A vždycky mě vám povím, z toho bolí ruka. To je určitě nechtějte být kameramanka. Nebo kameraman. Ale řeknu vám dobrou radu na začátek. Kupte si dělo Twins a pásy, který se jmenují Vas. A ty jsou nejrychlejší na světě. Já vám doporučuju, kupte si je. Jsou vážně rychlí. Já s nima jezdím furt. Ano, i já. A takovýhle tank, který vidíte, tak s tím jezdím furt a jde mi to. A já, Veverka 12, se za minutu s mistrem Králíkem budeme střídat. Jestli se chcete zeptat, proč se jmenuji Mr. Králík, tak Králík mi vymysleli ve škole. Takhle přezdívku. Králíček Vík. Clash of Clans. Kdy se střídáme? Za pár minutek. Minutek. Sekundek. A my se teď právě střídáme, teď i hned. Počkejte, tak. Já chci říct, že už tohle spíš video končí. Tohle video už končí. Nekončí. Tak budu rád za každý like nebo odběr a za každý komentář. Čau, čau. A